Takže čau lidi, já vás vítám u dalšího videa ze hry American Truck Simulator. Konkrétně u druhého dílu. A nebudem to zbytečně natahovat a vememe si další zakázku. Tak co pak to tady máme? Jaguáry, nevím, z Jaguáry. Tam jsme byli. Štěrk. 36 000 liber. Někam, kde jsme nebyli, ještě mi to chtělo. To je furt to samý, jo. To je furt to samý, kde jsem byl. Malta? 41 000 liber. Dobro, mě 41 000 liber. A Peterbilt. Proč ne? Tohle je pořádná čumákovka. To nakoplem. Zatím jsou trošku malinký, ne? Ale to. Zaslechneme si zvouček. Protože tam nějakých 500 koní. Tak nic moc teda zvuk. No. Tak vyrazíme. Dáme drive. A jak z toho ven? Tady, tady. Kdo je bacha na čumák? Jsem zase zapomněl, že mám čumák. Před sebou. Jinak celkem zajímavý umístěný blinkerů. Jde tam auto. A jedu, jedu. Tam nic nejde, tak jedeme my. Ty vole, toč, toč, toč. No, to bylo vo Fox. Ten čumák je sakra novej. Sílu to docela mám, jak ten. Nám přijde e-mail a tam byla červená, co? Já si teďka nevšimnul. Tady to mám na zobrazení. Já nevidím. Já
Já nevím, jestli mám červenou nebo dobrý, mám zelenou. Tak to tady nalámeme nějakou. Ať nevemu. Tady hasiči. A nešlápneme si na obrubník. Dobrý, dobrý, dobrý. To by šlo. Řekl bych, že celkem adrenalin, ne? Pravíčka, co tady je? Dej přednost výjde, nebo co? Nebo stopka, nebo co tady je? To je nic, takže asi stopka teda. V tom případě. Jedeme my. Kdyby se mi hodil facetrack, já si musím koupit webku, ty ano. Kdyby se mi hodil facetrack. Už vím příští měsíc, co budu kupovat. Webku. To tam mělo být. Koho jsem nabral, můžete mi to říct? Tam je osoba přede mnou? Není. Tak jsem to nabral, jako. To jsem dostal boku, to můžete mi to říct, nevím. Co to tady je? Já tady je kříž... No, ještě jsem... Jo, já jsem zapomněl na červenou, aha. Já si musím zvyknout na ty semafory, pitmi. Web je umístěný. Natáčím 10 minut a ještě jsme se nevytáhli, ještě jsem se nevymotal z města. Takže to bude zajímavý. Můžeme na to šlápnout 70 minut. Přesně přes, tak si přibrzdíme, dobrý. Nic nejde. Sorry, autobus. Ty zatáčky vletěly hovado. Musím příště víc brzdit. Víc
než 60 dnů s tím nepoletím, jako. Takže ne. Taky nemá retardér. Já si musím trochu posunout ten pohled. Protože tohle to fakt jako není možný. Aspoň takhle, aby jsem viděl čas zrcátka, protože tohle to jako nejde. Rychlost ovládám podle tohohle, takže pohoda. Se to nějak rozkutálo. Jdeme po brzdách, protože to bychom to tady... Ještě jdu po brzdách a radši. No říkám, že jdu po brzdách, tyvo. A oni tady dělají silnici. Bože můj. Teď jsem musel ten autobusák trochu vyděsit. Jdeme odbočovat, takže jdu na brzdy. Zmíním trošku. Je tady 40 mil. Jsem asi šlápnul domů proti jedoucímu na čáru asi. Složitý parkování jako v minulém díle. A tady to je solo návěs, takže on zase povede mi návěs, takže s tímhle by nebyl, neměl být problém zaparkovat. Vlastně v minulém díle, že jste viděli s těma dvouma, to by fakt jako nedal. A jestli jste neviděli, tak se určitě podívejte. Takže se snažím ten YouTube trochu rozjet a nějakou kvalitu videí dělat, ne jako před rokem, že to bylo otřesný, vyvedl se přejezd, budeme se modlit, ať nejde vlak. Dobrý, teď jsem málem sundal taxík, protože nějak furt nemůžu odhadnout tu šířku toho kamčáku. Krásně to podřezovalo s meziplynem.
teď jedou na nohu bez toho, bez tempomatu. Držet na té pravé straně. Hodně. Nevím, že je to furt do proti směru. Protože tam mám plno místa. Protože to asi moc zvyknu, no. Musím si zvyknout. Dělá srandu, ne? No ještě ty se mi tam nadspí. Ještě jsem šel včas po brzdách, jinak. Mohla být bouračka. A je tady vysoká spoluúčast, takže opatrně. Jako 50 tisíc dolarů spoluúčast. Ne, děkuju, nechci. Fakt jakože ne teda. Tak co je, tak co to nejde? Ty dálku i svítě. Vlastně. Tak co to nejde, jedem ne. Je tady 70, no tak. Co ti to netahá? Nebo co? Možná bych šel zase do brzda. Ach jo.
co je, no, to se není lepím. No, koukám, že by tady byl pěkný výhled, ale rozhlížet se nebudu teda. Alebo jo, podíváme se. Je dost daleko. Jinak je to hezky. To se musí SCS software nechat. Že to udělali pěkně. Kopeček. 500 Mustangů nestíhá. Vždycky mezi plyn. Bude jako akorát. Půl hodinka. Pokud to teda nebude delší, až to budu parkovat. Náct mil ještě. Při pozor, křižovatka, dobrý, že tam není. Protože to by bylo asi pozdě se rozhlížet, jestli mi tam někdo nevyjíždí. Takže to bych fakt asi nedal. Tady 40, brzdíme. No ještě ty si mě předjet, ty. Když ti to nevadí, tak je tady 40. Je tady dokonce 30. A já jdu 22, takže dobré. Odbočovat, takže Mlýnkřík a trošku si nadjedu. A už mě za to ty vedle nesežerou. No, točíme, tak dobrý. Krásně to vyšlo. Ještě? Jo, ještě. Tady je stopka zase. To tam nemůže dát jenom dej přednost o jízdě. Či nemají oblíbenou stopku nebo co? Tady tentokrát bez nehody. V prvním díle to byl fail k prase. No tak kam to chcete? Zatím to dáme jenom na pohodku. A nebo zkusíme, kam to bude. Zase totálně strapním.
plnou lamu. Jsem ťuknul do zdi. No tak si dáme zpátečku. Varovky. A jdem se prát. Tě prdel nakonec. Tak to jsem si ne pěkně na hovno s prominutím. Family friendly, samozřejmě. Protože YouTube je na tohle vysazený. Tak to jsem posral. A doslova. Co to zkusit jinak? Asi nejdu ven. A zkusíme to jinak couvat už od vrat. Možná je to srabácký. Za pokus to stojí. Takhle. Nebo to nic nevidím. To je to. Máme si kola. Oh shit, herne, trát. To nepůjde. Jak si mám najet. To jsem podělal. To jsem podělal, pánové a dámy. Výborně. Takže zase zpátečka a repit. Já na to. Sorry, jako, ale tohle tam nedostanu. Takže srabácky to přeskočím. Takže koukám, že už natáčím půl hodiny, takže pokud se vám video líbilo, dejte like, dejte odběr, případně mi zanechte komentář a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Tschüss.